Ne, jsem přijdeš, to pak střihnem. Dobrý cipe. Bliká to? Nebliká. Jo. Tak jo, no. Takže po roce se tady s Kubou hlásíme z kempu v Itálii. Vlastně nález nastal. Jsme ve 3250 metrů nad mořem. Už tady není kyslík, máme kyslíkové bomby. Vyjeli jsme sem vlastně vyšplhali v takových lanech. Měli jsme karabiny, to jsme zahodili, protože dolů budeme skákat padákama. Těšíme se na to. Pizzerie tady je dole, obchod. Měli jsme fajn dneska šred. Měli jsme šred fajn, první den, zlomený žebro, prkno, otřes mozku, ražený pluk. Tak tomu patří, no. Tomu patří. Jinak park je tady dobrý. Super sníh. Lídají tady hodně vrtulníci. Bydlíme v paneláci. No, co víc si přát, Azuro. Tady docela zima. Chodíme na houby každý den. Hulíme. Jsou tady hříbky, pampelišky. Jezdíme na koloběžkách. Nahaníme zebry. Lovíme zvěř. Lovíme zvěř. Dravou i lidskou. Hrajeme polo na koních tady. No. A to ježdění nám dává nejvíc zabrat, no. Nějaký skoky 300 metrů. Musíš padnout přesně, vole. Jaký ten double cork tam jsme jako hodili, no. Hodně známých lidí tady je. Jo, Václav Klaus třeba. No, házel po nás chleba včera. Po nás chleba. Byla válka po grilu. Včera byl hell party, no, to vám musím povědět. Hell party, my dva sami jsme zůstali. No. Ale největší zlo, co tady je ta výška, no. Dechat se tu nedá, mluvit se tu sotva dá. Vidíte ty hory krásné? Ty hory, to všechno, když si jíždíme na prknech, to se dá, kde je bílo trošku, tak tam vyšlápneme, sjedeme, skočíme, že jo. Jsme na pokoji s klukama. S klukama? Holky tady nejsou žádný. Tak si vypomáháme sami. Co? Jo. Hotel máme kilometr pod náma. Hotel máme kilometr pod náma. No. Musíme šlapat, jako. A vlastně když jdem z hotelu do snowparku, tak nám to trvá tak 5 hodin. 6. Jezdíme tak 10 minut, jednu skočku a zase 5 hodin jdem dolů, aby jsme do světla došli. Vaříme si jídlo. Vaříme si gulášek, jako ve Francii. Gulášek. Možná, že si vzpomínáte na naše krásné video z Francie. Včera jsme ulovili 3 slony, tak jsme si dali kly. A uši. To bude asi tak všechno, co jsme zapomněli. Jo. Ani nevím. Nemáme holení, takže jsme zarostlí. Všude. Jsme zarostlí. Kompletně. Ale tak zase jsme potkali medvědy a tak jsme se jenom s nimi pozdravili, aby to nepoznali. No, krásně smrdíme. Krásně smrdíme, nemáme tam sprchu, jo. Pořád sereme. Koupáme se jenom v jezeru, který je 12 hodin cesty, takže to je jako jednou za týden. Jednou za kemp, no. No, jednou za kemp, ještě jsme tam nebyli, takže. Kurva, to bude editace, ty vole. To bude editace. Ale ženou jsou sem mraky z Evropy. Z jižní teda. Takže my musíme jít, protože máme 5 hodin cesty zase. Bude to dlouhá cesta dolů. Bude to dlouhá cesta, tak přejte nám. Přejte nám štěstí. Konec. Konec. Shit for fun, baby. Čau.